V dnešním videu bych se chtěl podívat na jedno dílo, které by si v mnohem nezadalo z filmy ze série So. Mluvím samozřejmě o dílu Kytice od Karla Jaromíra Erbena. Ahoj, já jsem Francis a vítejte na online učiteli. Předem upozorňuji, že některé z balad, které si představíme, budou poněkud pochmurné. Pokud ale vydržíte až do konce, tak bude i happy end. Video je rozděleno do kapitol, takže můžete volně přeskakovat. Prvně si jako vždy musíme představit autora díla. Karel Jaromír Erben byl český básník, historik a sběratel lidové slovesnosti. Erben spadá do takzvané třetí etapy národního obrození, což jsou 30. až 50. léta 19. století. Jedná se o vrchol romantismu a počátek realismu. Hlavním úkolem literatury byla výchova k vlastenectví. V mládí se seznámil s Františkem Palackým a také s Karlem Hinkem Máchou, se kterým tvořil vůči jádro této třetí etapy národního obrození. Mezi jeho nejznámější díla můžeme zařadit prostonárodní písně a říkadla, kytice z pověstí národních, zkráceně kytice, a nedokončený soubor českých pohádek. Tak a dostáváme se k rozboru díla. Než začneme, tak pokud byste mě chtěli jakkoliv podpořit, tak tak můžete udělat lajkem, odběrem anebo na mém Patreonu. Také jsem nedávno začal s YouTube Shorts, kde krátce představují různé mytologické příběhy anebo také témata z oblasti práva. Kytice je jedna z nejdůležitějších knih Českého národního dědictví. Jedná se o sbírku 13 balad. Toto dílo bylo vydáno poprvé v roce 1853, kdy obsahovalo 12 balad. V roce 1861 bylo ještě doplněno o baladu Lilie, tudíž aktuálně se v knize nachází balad 13. V Kitici nejčastěji nalezneme balady s tragickým koncem, často psané ve formě dialogu. Balada Kitice, je ve sbírce uvedena jako první, je proto stěžejní a další balady na ní navazují jako samostatné květy. Což je poměrně poetické, ozvlášť, když se celá sbírka nazývá kytice. V původní sestavě 12 balad, jejichž děj se odehrává na venkově, vzniklo velmi důmyslné řazení. Balady jsou postaveny tak, aby byly zrcadlově zhodné určitými vlastnostmi. První z poslední, druhá z předposlední a tak dále. Krátce vám tyto dvojičky představím, abyste mohli koncept knihy lépe pochopit. Kytice a věštkyně si jsou blízké tím, že dávají naději a víru v lepší budoucnost vlastencům. Polednici a vodníka zase spojuje záporná role nadpřirozených postav. Jak poklad? tak dceřina kledba obsahují motiv narušení vztahu mezi matkou a dítětem. U svatební košile a vrby to je přeměna člověka, kdy u svatební košile je to oživlá mrtvola milence a u vrby žena převtělená ve vrbu. Zlatý kolovrat a záhořovo lože spojují motivy viny, pokání a vykoupení. Nakonec tu máme štědrý den a holoubka, kde jsou to kontrasty jako štěstí a smutek nebo láska a smrt. K udržení a zvýšení napětí v baladách slouží velmi krátké a neslovesné věty. Často jsou používány citoslovce místo sloves. Balady jsou nejčastěji psány gnomickým veršem, který je charakteristický svou krátkostí. Herben čerpá a vychází z lidové tradice, bájí a pověstí, jedná se o sbírku folkloristicky orientovaného romantismu. Čas jednotlivých balad není určen, Místo děje nejčastěji nějaká česká vesnice, osamělý dům, les, jezero či hřbitov. Nyní se podíváme na z mého pohledu čtyři nejdůležitější a nejznámější balady. A to na Kytici, Polednici, Vodníka a Zlatý kolovrat. Kytice Balada Kytice se skládá z šesti slok, které vypráví velmi krátký příběh o tom, že dětem zemře jejich matka. Děti pláčou na matčině hrobě, když v tom okamžiku se duch matky vtělí do beliny, mateří doušky. Matka zde symbolicky představuje vlast a děti národ. Tento výklad nám napovídá sama balada, ale zároveň je to logické z hlediska období a směru, ve kterém autor působil. Polednice Balada mluví o dítěti, které zlobí svou matku a neposlouchá ji. Matka dítěte je velmi zaneprázněna vařením oběda pro otce dítěte, který se má co nevidět vrátit z práce. Matka dítěti hubuje a vyhrožuje, že na něj zavolá polednici. Netuší však, že polednice skutečně přijde. Polednice vstoupí do místnosti a chce, aby jí matka odevzdala své dítě. Matka si v ten okamžik uvědomí, co udělala a snaží se dítě vší silou před polednicí bránit. Matka tiskne dítě v náručí, až z toho sama omdlí. Otec, jenž v zápětí přichází domů, se snaží z mdlob matku probudit. Matku sice probudí, ovšem dítě se jim probudit, když nepodaří. Matka jej ve svém se sevření udusila. Vodník Balada Vodník vypráví o příběhu dcery, její matky a vodníka, který dceru matce unese do své vodní říše. Cera i přes matčiny námitky jde prát šátky do rybníka, když v tom se pod ní propadne lávka a dostává se tak do vodníkova světa. Stává se nedobrovolně jeho ženou a má s ním i syna její jediné potěšení. Po nějaké době dcera přemluví vodníka, aby ji pustil se naposledy rozloučit s matkou. Vodník ji to dovolí, ovšem jen od klekání do klekání, s tím, že nesmí nikoho objímat. Cera přijde k matce a vítají se. Matka nechce ovšem dceru pustit zpátky. Schovají se proto v komoře. Přichází vodník a říká své ženě, aby se vrátila. Při prvním přemlouvání chce večeři. Následně ji prosí, aby rozeslala postel. A nakonec, aby jeho žena přišla nakrmit jejich dítě. Matka svou dceru ovšem nepouší a říká mu, a jim dítě přinese. To vodník sice udělá, ovšem asi uhádnete, že ani v této baladě to s dítětem nedopadne dobře. Vodník jej usmrtí. Jako poslední se podíváme na baladu Zlatý kolovrat. Pokud byste chtěli rozebrat i nějaké jiné balady, tak mi dejte vědět dolů do komentářů. Slibuji, že ať se děj ze začátku bude vyvíjet v podobně pochmurném stylu, jako tomu bylo u předchozích balad, tak na rozdíl od nich Zlatý kolovrat končí happy endem. Zlatý kolovrat vypráví o tom, že se jednoho dne král zastaví v chaloupce svých podaných, kde uvidí prostou doru. Zamiluje se do ní a chce si ji vzít. To se ovšem nelíbí její nevlastní matce, která mu chce raději provdat svou vlastní dceru. Matka s touto dcerou proto raději společně v lese doru připraví o život. Odeberou jí nohy, ruce a oči. Král při svatbě nepozná rozdíl a vezme si druhou dceru. Musí však hned po svatbě odjet do války a tak na nějaký čas opouští království. V té době se v lese objevuje stařeček, který zde nachází tělo Dory. Stařeček pošle své páže do zámku prodávat zlatý kolovrat, přeslici a kužel. Za tyto věci ovšem nechce peníze. Chce za ně nohy, ruce a oči. Cera i matka po zlatém kolovratu touží a tak přistoupí na tento obchod. Stařeček připojí nohy, ruce a oči zpátky k tělu a Dora ožije. Král se vrací z boje. Sestra Dory mu chce ukázat zlatý kolovrat a upříz mu na něm něco. V okamžik, kdy začne přijíst, kolovrátek začne zpívat písničku, která králi prozradí celý příběh a co matka s dcerou udělali nešťastné Doře. Král Doru najde a vezme si ji za ženu. Matce a sestře na oplátku udělá to, co oni doře. Říkal jsem sice, že se dočkáme happy endu, neřekl jsem ovšem, že se toho happy endu dočkají všechny postavy. Na závěr a odlehčení vám uvedu jednu malou zajímavost pro ty, co by si náhodou nechtěli přečíst ani tyto čtyři balady. V roce 2000 vzniklo filmové stvárnění Kytice. Tuto filmovou podobu jsem kdysi dávno viděl a popravdě vodník ve mně doteď vyvolává hrůzu. Režisér tady velmi trefně vystil pochmurnou náladu a obavu ze sil nadpřirozena. Doufám, že se vám tohle video líbilo a dozvěděli jste se něco nového. Díky a uvidíme se u dalšího videa.